Dobrý den, vážení diváci. Opět se setkáváme u dalšího vydání Klimkovického magazínu. Na co se dnes můžete těšit? V základní škole proběhl zápis do prvních tříd. V Klimkovicích je o kotlíkové dotace zájem a společně zavítáme na reprezentační ples města. Základní škola Klimkovice se opět těší na nové budoucí prvňáčky. Během každoročního zápisu pedagogové ověřují znalosti a dovednosti malých předškoláků, kteří se za doprovodu rodičů ve škole teprve rozkoukávají. Významný moment v životě malého předškoláka, to je zápis do první třídy základní školy. Dny strávené ve školce pomalu končí a budoucím prvňáčkům přibydou nové povinnosti. Připravili jsme takový slavnostní den pro budoucí prvňáčky, kdy z rodiči přicházejí do školy se vlastně zapsat a přihlásit ke školní docházce. Než přijdou do školy, tak určitě procházejí nějakým vývojem a my tady ve škole posuzujeme jejich školní zralost. Samozřejmě, že ta školní zralost už je posuzována ve školce, kdy už paní učitelky ve školkách vidí, jestli dítě dostatečně je rozvinuté v psychomotorických funkcích, to znamená, že koordinuje pohyby a tak dále. Učitelé si ověřují nejen psychickou připravenost na nástup do první třídy, ale zaměřují se na motoriku, výtvarné nadání a matematickou představivost. Tak my se ptáme dětí, jak se jmenuje, jestli zná nějaké základní údaje o své rodině, potom si s ním povídáme o základních barvách, třeba měl by poznat nějaké geometrické tvary, popřípadě jestli nám pozná nějaká písmenka nebo spočítá počet pastelek například. A taky na závěr chceme, aby nám nakreslili postavičku. Může to být tatínek, maminka, nebo sami, nebo celá rodina, jak sami budou chtít. A na závěr si pak odnesou nějaký dáreček, který si vyberou. Zápis však není jen o předvedení dovedností dětí, ale také ukazatelem pro rodiče, jak úspěšná byla a je jejich výchova. Klimkovická základní škola připravila takzvané desatero rodičů předškoláka, seznam dovedností a znalostí, které by mělo dítě zvládat. Například si zavázat tkaničku, nebo když začne nějaký úkol, tak aby ho splnilo, dodělalo, aby se nám potom s ním ve škole dobře pracovalo. Je to i o nějakém tréninku koncentrace, kdy to dítě musí vydržet nějakou činnost, začít vykonávat a po nějakém chvíli také ukončit. Je strašně důležitý rozvoj nebo největší rozmach mozku a rozvoje těch činností začíná nebo nastává do 3 let věku dítěte. A někteří rodiče to řeší až pozdě, až nástupem do školy a pokud nejsou rozvinuté některé ty dovednosti, tak potom to dítěti chybí a dělá to problémy třeba při čtení a při matematické představivosti a tak dále. No ale my je tady vezmeme do školy, těšíme se na ně všechny, i na ty, kteří se to naučí třeba za trošku delší čas. A já přeji rodičům, aby si teda věnovali ten čas svým dětem, aby si to s nimi krásně prožili. No a dětem přeji, ať se jim ve škole líbí. Po loňských 3 prvních třídách plánuje vedení Klimkovické základní školy ve školním roce 2016-2017 otevřít 2. Plánujeme teda 2 třídy, vypadá, že by mohlo být po 20 dětech v každé třídě, no ale nic nemohu slíbit, všechno bude, až teprve se utřepe všechna jednání, vyřizování, jestli bude někdo mít odklad školní docházky, jestli přijdou lidé taky z okolních obcí. Přesné číslo zjistíme možná až k 31. květnu. V sanatoriích Klimkovice proběhl tradiční reprezentační ples města. Pro všechny milovníky tance a hudby byly připraveny 3 taneční scény, kvalitní hudební doprovod a nechyběla ani bohatá tombola. Sanatoria Klimkovice hostila další ročník reprezentačního plesu města Klimkovice. Ples je vždy vyhledávanou společenskou akcí nejen pro všechny z Klimkovic, ale i z okolí. Těšil jsem se na to moc, i když jsem měl obavu, že bude tady strašně moc lidí, ale je to perfektní, že jsou tady 3 hudby, takže opravdu kdo chce, tak si může vybrat to, co ho zajímá a co ho baví. Spokojení maximálně. Zatím je tu bar,
Je tu co pít, je tu co jíst, takže si myslím, že super. Já jsem se tady moc a moc těšila, už se tady podruhé a strašně to tady krásné, já si to tady užívám a já jsem tanečnice z Lučnice a ráda tancuju a prostě to tu úžasné a půjdu i příští rok. Město jako každý rok připravuje bohatý kulturní program s hudbou a vystoupením a samozřejmě nesmí chybět všemi očekávaná tombola. Na reprezentačním plese města Klimkovic nám hrají jako obvykle tři hudby. Na kolonádě jako hlavní hudba hraje kapela Dolband. Jsou to krásní mladí lidé z Dolního Benešova, kteří hrají ty foxtroty, slow foxy, valsy, myslím si ten správný plesový repertoár. Pak máme připravenou diskotéku, na diskotéce nám hraje DJ Tomáš Hanzl a v restauraci Stejších lázní hraje cymbálová muzika Frisch, osvědčená dlouholetí naši hudebníci. Atmosféra tady byla vždycky dobrá, na cymbálovku si tady vždycky lidi našli, cestují tady na to vedlejší pódium do restaurace a je tady spousta fanoušků folkloru, kteří si přijdou zaspívat. O oblíbenosti této společenské akce svědčí i to, že bylo takřka vyprodáno. Máme tady zhruba 440 lidí, což znamená, že kapacita lázní je tak akorát, je téměř vyprodáno, možná ještě dva stoly by se vešly. Tombola je, nebojím se říct, jako obvykle úžasná, bohatá. Určitě i díky tomu, že město Klimkovice je schopno zajistit mnoho sponzorů. Nevím teď přesně kolik, ale je to od vyhlasných firem. Takže máme 10 krásných hlavních cen. Dále losujeme 3 hlavní ceny na vstupenky, losování vstupenek. A potom asi 125 takzvaných běžných cen. A jak si užilo plese vedení města? Pan starosta se mnou řeší navázání partnerské spolupráce s městem Sliač, takže ještě budeme chvíličku pracovat, ale potom se určitě budeme bavit a ples není od práce, ples je od zábavy. Během zimních měsíců pořádá Městská knihovna Klimkovice besedy pro děti a žáky mateřské a základní školy. S kamerou jsme zavítali na besedu o masopustu a karnevalu, uspořádanou pro ty nejmenší. Masopustní masky, klauni a karnevaly. I na toto téma může proběhnout zábavná beseda v knihovně. Dopoledne v knihovně patřilo dětem z mateřské školky v Klimkovicích. Konkrétně to bylo oddělení z mateřské školky Josefovic a z 28. října. A protože je období karnevalu, maškarních bálů a masopustu, tak jsme toto povídání s dětmi v knihovně takhle tematicky zaměřili. Děti malovali karnevalové postavy, povídali jsme si o maskách na maškarním bále, povídali jsme si vlastně o masopustu, o masopustních maskách a knihovna měla pro ně připravené spoustu záludných úkolů. Program besedy je bohatý a vždy přizpůsobený věku a schopnostem dětí. Masopustní beseda byla ale i o zábavě, kreslení, čtení pohádek a plnění nejrůznějších úkolů. Úkoly to byly převážně výtvarného rázu, to znamená, že děti lepily, doplňovaly velký obrázek bálového klauna, povídali jsme si také, nebo děti respektive poslouchali pohádku z nové knihy Zuzany Pospíšilové, která se jmenuje Chechtavé pohádky, o tom, jak princezna si namalovala prince. Návštěva dětí z mateřských škol patří vždy k těm milým návštěvám, protože děti jsou bezprostřední, jsou zvídavé, rády poslouchají a velmi krásně se s nima spolupracuje. Samozřejmě to je určitě díky paní učitelkám mateřských škol, protože děti jsou velmi chytré. Knihovna nezahálí ani během února a připravuje akce pro širokou veřejnost. Máme za sebou už první návštěvu žáků ze základní školy, konkrétně to byli žáci 9. tříd, kdy knihovna pro ně připravila tematickou besedu o české avantgardě. Nyní knihovnu navštívili děti z mateřské školky, no a začínáme pravidelné kolečka tematických besed pro žáky základních škol. Určitě přijdou opět děti ze Zbyslavic, navštíví nás dětští klienti z nedalekých lázní a ráda bych také do knihovny pozvala dospělé uživatele na besedu o zlatém vlaku, který se nedávno objevil v Polsku a tuto besedu připravili
připravil záhadolog a spisovatel Milan Zacha Kučera. Bude to velmi zajímavá beseda, sama se na ní zvědavá, na toto tajuplné vyprávění. A kdy se bude konat? Bude se konat 24. února ve středu od 17 hodin v prostorách knihovny. Od 1. února můžete podávat žádosti na kotlíkové dotace. S podáním dotace si však pospěšte, poskytnuté finanční prostředky jsou takřka vyčerpány. Stejně jako v jiných krajích byl i v Moravskoslezském nevídaný zájem o kotlíkové dotace. Kraj ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí tímto podporuje výměnu starých kotlů na tuhá paliva za modernější a s nižšími hodnotami emisí. Já jsem z hodou okolností to ráno, kdy to začalo, dával rozhovor před krajským úřadem a ve frontě jsem napočítal 4 klinkovické občany. A vím i z dalších kanálů, že klinkoviště občanů to měli zájem, nicméně je tam jedno ale. Protože ty lidi, které jsem tam viděl, tak to rozhodně nejsou ti, kteří by to nejvíc potřebovali. Nejsou to ti stařečci, nejsou to ty nízkopříjmové skupiny obyvatelstva, jsou to většinou lidé, kteří mají jiný styl, jiný druh topení, mají plyn, mají elektřinu, mají čerpadlo a zůstal jim starý kotel. Tak si řekli, když už ta možnost je, tak se vyměním a mám velkou obavu, že místo plynu, elektřiny a čerpadla začnu topit uhlím. A v té frontě, když jsem viděl před tím krajským úřadem, tak byli skoro všichni, řekněme z té střední třídy. Nebyli tam skutečně ti, tak před těmi 2 lety, tam věkový průměr skutečně byl 70. Do dalších let tedy můžeme počítat se změnami. Je potřeba změnit pravidla kotlíkové dotace, vrátit tam ty kotlíky 4. emisní třídy, protože ty jsou velmi jednoduché a pro ty starší lidi jsou pochopitelné na rozdíl těch kotlíků 5. třídy, kdy už tam je nějaká dotyková obrazovka a musí se tam něco štelovat, to je myslím trošku složité. A hlavně zrušit to naprosto nesmyslné mikroopatření, kterou se vymysleli v Evropské unii, prostě to ničemu nepomůže. To, že nalepím někde nějaké těsnící lišty, nemá vůbec žádný vliv na ten dům a v podstatě tu cílovou skupinu, co jsou stařečci a nízkopříjmové skupiny, to odradí. Pro ty občany, kteří již nestihnou podat výzvu do konce dubna, je zde dobrá zpráva. Ještě v letošním roce 2016 by měla proběhnout další výzva pro podání dotací. K dispozici jsou opět prostředky z fondů Evropské unie. A těch miliard tam je 9. A myslím si, že další výzva bude už teďka na podzim. Jo, bude snaha ty peníze co nejvíce vyčerpat, aby se třeba mohlo do té kapitoly přidat. V České republice je 500 000 kotlů na tuhé paliva. Jeden kotel stojí 100 000 korun, což je 50 miliard. A co budeme dělat v roce 2002 s těma lidma, kteří ten kotel nevymění? To je nesmyslné, že jim to někdo zavře. Prostě oni budou stále topit a budou porušovat zákon a budeme po nich chtít nějaké pokuty, a což je nesmyslné. Takže je potřeba najít ne 9 miliard, ale 50 miliard na výměnu kotlíku. Klimkovice si v oblasti výměny kotlů stojí dobře. Věřím tomu, že klinkovičtí občané že budou pokračovat v tom, co jsme tady započali před 3 lety. Jenom zopakuju, že z těch 200 kotlů v Klinkovicích už je 100 vyměněných a věřím, že se podaří těch zbývajících 100 vyměnit. A nebudeme muset přikročit k tomu nepopulárnímu, což je ty kontroly v domácnostech, které si myslím, že nejsou moc dobré řešení. Raději se pokusme ty kotlíky vyměnit. Více se do dnešního vysílání nevešlo. Já vám přeji hezký den a u dalšího vysílání se budu těšit opět na viděnou.